Takže nazdar lidi, jak jste si asi všimli, hrál jsem chvíli off-screen, jen jsem si našel prostor, natěžil jsem si pár jako dřeva a dostal jsem se na tohle místo, tohle jsem už to všiml do lesa. A barák si postavím někde tady, takže dáme se do toho. Bude nejdřív dřevěný, ale čajného jste to chtěli postavit, že? A nebude nějak moc velký, bude asi nějak takhle velký, nebo tohle bychom si mohli nechat na to vlastně na farmu. Tak asi uděláme si tady. A tady by to mohlo být dobrý. Takže bude asi tak 10x8 kostiček, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a nějak takhle. A bude to nejspíš jen jednopatrový, postupně se to může rozšiřovat. Tak si vykraftím sekeru. Takže takhle by to mohlo stačit. Vysoký bude asi 3 kostičky, určitě. Okna to zatím potřebovat nebudu. A potom to upravím. Jo, a takže za chvíli by mělo vyjít video, multiplayer video na channelu Samuela Hogarda a budu tam já a Samuel, zatím to bude normální jako takhle mapa, budeme se snažit dostat do endu, no doufám, že se nám to podaří, no doufejme. Tak jsem zpět. A Dunant zatím stačí. V tomhle díle bych si ještě mohl udělat farmu.
a objeví. To by se možná dalo stihnout. No, uvidíme. Dlouhousky asi udělám z hnědého dřeva. Ale prvně jsem si myslel. Ještě na dveře myslím zapomenout. Tak. Takže teď si uděláme čestky. To zatím stačí. Jo, super. Nyní jsme směřovat krumpáč. A jít na těžitko, protože už nám dochází. Tyhle. Takže kopnu tady kolem nás hodně. Tohle si taky můžeme dělat. Tak to stačí. A dobrý. No, tímhle bychom asi ukončili dnešní video. Nevím, asi budu hrát zase off-stream, tak 20 minut postavím podlahu a nejspíš i farmu na oběd. To bude tam. A příští díl to bude takový těžební díl, takže naschle u dalšího videa.